Vítejte u dalšího dílu Očima metrobusu. Dneska se budeme věnovat zastávkám na znamení pro autobusy. Rapid zavádí toto opatření plošně po celé Praze, to znamená, že na všech autobusových zastávkách by bylo nutné smáčknout uvnitř autobusu tlačítko, případně venku stát na zastávce viditelně. A je to dobrý nápad? Na to se ptám svých kolegů. Když jsem se o tomto doslechl poprvé, připadalo mi to jako blbost. Ale po přečtení všech argumentů to hodnotím jako skvělou věc. Ze všech pohledů, jenom z pohledu dobíhajícího cestujícího to vidím blbě. Jako každodenní dobíhající cestující na autobus tuto novelu neschvaluji, jelikož, vrátím se k tomu, jsem dobíhající cestující. A už teď mi ty autobusy ujíždí před očima. Aspoň vím, že mám nějakou šanci to stihnout, jenomže kdybych to bylo na znamení, vím, že bych to nestihnul. Takže já jsem odpůrce jenom z tohoto důvodu. A v podstatě i z důvodu, že by to bylo jako vyhlavě, že za každým hlášením by bylo příští zastávka na znamení. To by mě jako celkem vadilo. Žádný problém s tím nemám. Samozřejmě všichni si budeme muset zvykat na něco, co pro nás teď není úplně standardem, ale vzhledem k tomu, že většina autobusů už je vybavena poptávkovým otevíráním dveří, který funguje už jakoby takovéto znamení zastavení, nevím důvod, proč by se to nemohlo zavést. Samozřejmě chce to tyhle ty tlačítka rozšířit po celém autobuse, aby i v narvaném kloubáku prostě někdo, kdo stojí v kloubu, si mohl zmáčknout tlačítko, že chce zastavit a nemusel se dvě zastávky předtím prodírat ke dveřím. Všichni říkají, že to ušetří a zpohodlní cestování a něco pravdy na tom asi bude. Museli bychom ale vhodně dobavit autobusy, do té doby určitě ne. Smysl to dává, ale musí se to dobře zvládnout. Jak citlivé úpravy jízdních řádů, tak dobré informování cestujících. Já jsem pro. Jde to vlastně proti trendu přizpůsobovat hromadnou dopravu jenom těm nejpomalejším skupinám, jako jsou důchodci nebo lidi, kteří mají prostě problém se někam dostat, ale tím snižujeme i atraktivitu pro ostatní lidi ve městě, takže tohle je zase ten opačný trend udělat všechny zastávky na znamení, že to bude o něco rychlejší a o něco levnější. Takže se mi to líbí. Je to určitě nezvyk, ale chápu pohnutky tohle udělat. Ušetří se asi dost. A třeba se lidi konečně naučí nechodit na poslední chvíli.